No, ne. Ne, není. Samozřejmě, že není. Ty to je ta hudba, co jsem chtěl do prdele. Ano. On je svátek, to je Star Wars, a oni tam nedají tu hudbu. Ach jo, jej. Konečně jsem našel tu hudbu, co jsem hledal ze Season 4 Clone Wars, teda Rebels, podívej se do hudby. Potom, čekám v menu. Jaká jiná, to je bomba hudba. Tak takový ten Imperial March, víš, jak tam doletěl Tron na Lothal. Jo, jo, jo. On už mě pozval, Sirite. Já těl takovej Sirite. Co tam žereš? Melon. Máš melouna, jo? Na doušky, pekně. A máš velký melouny? No, to hlupo upřímně nejsem. Takže Age of Resistance? No. Nebo Rebellion? No. Já myslím, nemyslím Coop, já myslím Supremacy. Pojď, říkám ne E, protože nám to je Rebeli. Tak jo. Já nechci hrát Coop, to je nudia. Říkám se, když hráš Vík republiky. Takže nebude Long Live the Empire? Když nám to dá Rebeli. Tak to lívnem. Tak budeme těžko Long Live the Empire. Jestli to nám to dá Rebeli, tak to lívnem. To bude taky jedna možnost. Tak se načítej, kurde. On to nikdo nehraje, že jo? Všichni jsou v Lego Storu. Perio, keslo. Tak jako toho bych tady kyně bral, ten je v Battlefront 1, no hold. A místo samozřejmě ISB agentky, která vypadá jak Dedra Mero, nebo ta Borka od Gideona. Bych si tam dal toho, bych si tam dal samozřejmě Kalusa. Myslíš tu ISB agentku? Jo. Kalusa, no. To jsem, to, já mám být sortu? Why the fuck I am this? Tak jsem pěšák, no. Tak to jsem to měl. Ano, to jsme vyhráli. No to jsou vlastně do Supra, mám taky aim jako to tam tutr, takže tak v pohodě. Cípněte, rebelové! Cípně tak civilisti na planetě je tam ty. To je hezky pokrokova, ale jako... Mám další level? Asi víš, koho si beru. Ty už máš... Já jsem fakt nějaký vysoký vo hlavu. A jenom zbyl na kabelu. Že to, oni jsou destruči taky augmentovaní, ne? Ano, to jsou Lidl Spartěni. Ano, starosácký Spartěni. Ty vole, těch tady je. Který si tak umřou na Paradon, protože... Hoď tam ten granát! Já jsem ho použil. Jau, mě zabává voda. Voda. Ta horká voda. Jasný, já mám. No, není to spíš nějaká kyselinová voda, než jako horká. Scouty? Ano, co? No já mám skouta. Bacha, mají evoka. Neboj, toho umláčím. Myslíš, že jednoho dne udělají remake jakoby Georgeových jakoby filmů? Jakoby úplně stejný příběh, úplně stejný hlášky, stejný jakoby okolí. Jenom by tam třeba předali jakoby ty nový jakoby věci, víš, třeba hlášky jako Long Live the Empire nebo Death Troopery, nebo všeobecně jako víš, jako nějaká jakoby upravená verze. To asi ne. Že by i ty scouti z tomto už vypadali jako by, že by měli ten moderní design a tak všechno už jako takový deepfake by to třeba bylo tak jakože. TK Troopři. Ale TK Troopři jako to by byl dobrý z LEGO upřímně, to jsou dobrý figur, to bylo jako dobrý jako design. To bylo hezký, kdyby nám to potom ukázali Stormtroopery, jako úplně další design, už jako jsem Destructor nebo Bad Batch. Ještě jsou několik dní, takže se potom asi mluvit může. No, tak proč kdo to, ne? Kdo to viděl chtěl, tak už to viděl.
Ale nějaký Battle Pack s TKčkama by mi nevadil, třeba ten jeden červený od Tarkina a tři bílý, to by mi třeba jako nevadilo. Mhm. Od toho já jsem chtěl ty Kurusan Guardy, že jo, k Tarkinovi třeba může jako Kurusan Guardy, to je pohoda. Ještě ten Poldr, no, tím by jedině červený. A nebo dva červený, dva bílý, no. Nějaký Battle Pack a s tou komandama z Tantisu. Já docela dostávám. Fakt třeba udělat, já nevím, dva bílý a dva s tím šedým pruhem na helmě, jak jsou v Tantisu, Battle Pack. A tomu dát nějakou anniversary třeba figurku už jako v tom Battle Packu. A pak bych udělal tu stíhačku Asasina, který bych dal Hemlocka, toho Asasina s Omegou. Pak tu Horhoclas Shuttle, kde by byl vlastně třeba ten Scorch, ten Vykomanda nebo tak a ten Lego Scorch. Ano. Tak já hlavně bych se bál toho, kdyby dopadli, že jo, kdyby je to. Teď Lego udělalo dva nový moldy nebo tři na helmy, jako jsou úplně povedený. Na ty Superkomanda, na Praetoriany a na ty. Na Gideon, no, na Superkomanda. O Gideon bude hustej. Gideon, no. Koukal jsem na ten, nemá to knírka, takže Lego udělali přesnou tu variantu, no. Udělali vlastně klasickou hlavu, co měl v tom křižníku, jenom bez toho knírku. Dobrá zpráva, my to vyhrajeme, tyjo, už teďka. Tohle nejsou grantíci, tohle jde jednoduchše. Takhle tedy nejsou tak rebelové hloupí, aby jste zabili, že jo, sami. Když na tebě naběhnou s granátem v ruce, tohle není jako na lase. No, asi to. Ne! Tak já jsem neudělal, já jsem zapomněl udělat Dark Souls roll. Co, už něčeho zvednout, nebo co? Ne, to nebudeme řešit. Se ti jenom zdálo to, co jsi viděl, to je ten. Tohle není Halo. Ano, ano, to se ti jenom zdálo. Táhni čuj. Řekl bych, že easy vy na to. Ty je. To byla rychlá výhra tohleto. Ale asi to klidně doberou, jako že to vůbec nevadí, jako. Jak to uteklo? Ne. No, že si nemůžeš upravit oficera ještě třeba barvu uniformy, víš, a jakoukoliv hodnosti chceš. Vlastně. Imploder podělaný. No, ale to? Žartá hejzle! Ty uniformy používali v Rebels třeba, nebo v té osobní Empire a tak, tak. To jsou jakoby, že jsou uniformy bílý, šedý, černý a jakoby bledý, nebo to je jakoby má být jako symbolizovat tu šedou. Nemám animaci. Protože třeba Hemlock má taky takovou jakoby naběžou vachtělou nebo šedou, víš? No a ještě má ten svůj kabát hlavně. No a pak je tady Tarkin, že, co právě má jakoby takovou béžovou a až zelenou, že? Pro ten poslední? Ano, to má symbolizovat zelenou, ale vypadá to bledě, no. Ježiš, má granát! To granát, imploder. No, granát. Vidím no, teplého bratra si... Landa, dobrý. No já jsem to zkoumal, on má Hemlock na sobě tři vrstvy oblečení. On má na sobě tu imperiální uniformu. Prostě má ten tmavý až černý jakoby kabát. A přesto má to bílý kožený. Nasazený. Má tři vrstvy oblečení na sobě. Vidíš, nejsi už první dneska. Protože tady není Juro, matchmak. A já se divím, že mu v tom ani není vedro, jako. Zde kůže, víš co. Ještě rukavičky. Tak on má tu jedno, to taky někdo řešil, jako s tím, jako to je docela pravda, že to. Že o něm jako nic moc ani jako nevíme, třeba co se mu stalo s tou rukou, víš. Mhm. Jako.